možné, že jsem koukal takhle na Alana Wakea, pokud jste neviděli, byl tam i Minecraft, asi půl hodiny. A ten stream se rozdělil na dva kusy, už je to i s náhledákem v pořádku. Tak jako není co dodati. No. Když si budete chtít samozřejmě zahrát, tak by to mělo fungovat. Zdrž Bedvíku, ahoj. Tak, já přemýšlím, protože jsou tady docela pěkný skiny, jestli si mám koupit, což mě zůstane 75 platiny. A jestli si mám koupit tady další jakoby na zbraně, nebo si koupit, tohle je taky docela hezký, na ty krumpáče. Nevím, možná, že to třeba neběží, že jsem to ne... Jo, aha, ono to neběží. Aha. Tak jo, tak teďka to tam za chvíli poběží. Aspoň myslím. Já to refreshnu. Byl bych rád, kdybyste mi nějak pomohli. No asi to už nepoběží, no uvidíme, to je jedno. Ale chat uvidím ho tady přes Mob Crash. Samozřejmě na YouTube, na Twitchi a tak dále. Jestli si mám koupit skin meče, ten je docela pěkný. Nebo si mám koupit vlastně tady ty krumpáče. A mám nahlas mikrofon, nebo že by se mi to nějak stlumilo, malý moment. Mikrofon. Ne, všecko je v pořádku. Mělo by to být good? A nebo je to stlumený někde jinde? Já se ještě radši uknu. Otevření zvuku. Ne, všechno by mělo být good. To ještě překontroluju někde jinde. Je možný, že je to stlumený někde jinde. Skládací panely. Ale tady to prostě není. Tak malý moment. Mikrofon, jak to, že jsi potichu? Ne, mělo by to být všechno v pořádku. Takže... Snad je to dobrý, já nevím. Předtím to dobrý bylo. A boostovat to na... nějakých 20% nebudu, protože by to bylo zkresleně. Ještě bych mohl se podívat na filtry, tady to někde expand, někde přidat by mělo jít. Takže jo. Zisk, dáme 3, když tak mi napiš, už by to mělo být lepší. Tak. Takže buď si koupit tady jako sekírku, nebo si koupit skin na meč. Kdybych měl 2000, tak tohle to vypadá pěkně. Je to lepší? Super, já jsem to boostnul v tom. V OBS studiu. Takže byl bych rád, kdybyste mi s tímhle jakože helpli. Tenhle ten skin nevypadá zas tak zle, ale nějak mi to nesedí. Mně se líbí ten meč, ta sekira je taky pěkná jako. A nebo tady vlastně to kopí. A já mezi tím budu muset odbíhat chvilkama, protože jinak byl update nějaký ostrovy. Na mapě bylo něco přidaného, jenže já jsem to nějak nesledoval. Takže covička malička. A zkoušel jsem si nastavit build. Samozřejmě, že tady nemám další. Tady budu podlevlený, ale mám tady sovu. Mělo by mě to dávat více damage na behomy. Pak bych měl mít adrenalin, pak zuřivost, lepší dobíjení na zbraně.
jako chargeování a tak. Predator na trojce, Rage, nic moc prostě. A měl bych být o 10% rychlejší garance. Tak. Jinak ještě se mi tady tvoří jeden perk. A to je... Za 52 minut bude hotový. Hodový, ano, bude hodový. Tak konduity. Si tady vytvořím staminu. To musím na chvíli odskočit. Jsem hned. Odskakuju z toho důvodu, dal si někomu moda, když jsem tu nebyl. Zatím ne, Nifejkovi jsem chtěl dát, ale on tady nebyl, takže jako dočasně, jako včera. Hele, tak dostanu toho moda. Já jsem mu říkal samozřejmě na Minecraft. Hello guys. Já se tady mutnu, že to neruší. To jsme jenom dva, no to je dobrý. Já pojedu za radiační, no. A s tou primekou teďka zkoušíme to udělat, jako jestli to. Samozřejmě, že dostanu určitě na prdel. Takže asi tak, no. Buď poběží ještě jeden záložní stream, anebo nepoběží, což nevím. A kdybych měl aspoň těch 100 reams, tak je to dobrý, no. Konternu, a jdeme na co. Já vím, no všichni to ho chtějí, no. Ale ty jediný a pak ještě pár lidí zná. To vůbec je. To prčic, ty, ona mi dala za 100. To je dobrý. Já se zvednu. A pojedeš na mě, že jo? To nemá vůbec žádný damage tohle. Krásu, já jsem hotový. Já potřebuji mít spolehlivý moderátory, že jo. Jinak, když dáš point, vlastně ty body, tak pro subscribe jsem to navýšil, myslím o 2 body při sledování. Abyste toho měli víc. Bylo rychlý. Když ve dvou je to na prd, že jo. Ona není zas tak těžká. No. Já na tohle reagovat nebudu. Počkám, až to zmizne. Dobře, dáme. Fantastický only zbraně. Takže bys měl mít a ostatní, kdo chodí pravidelně, měli by mít víc bodů. Jo, vidíš to. No, hrám ještě jednou. Odskočím zase.
Tak. Jo, ty seš tu pořád, ano, stíháš a seš na minimálně 2 platformách, jak u Bedi, taky to. No. Tohle teda nefunguje. Ale kostka je mi k prdu. To bychom si na ní vzali. Radiant a zapálet. Zapálet ji. Jo, zapálet ji. Je, už jsme tady 3, super. Hoši, buďte dobří a koukám, že má ten skin, já nevím právě, jestli si vzít sekírku, nebo si nevzít skin na sekíru. Takže já pořádný snad na sekírku mám jeden, jo, vlastně mám jeden pěkný. Já bych chtěl na zbraně, ale ten se mi moc nelíbí. Jo, dá se to, přesně tak teď. On tam zůstal. No, ty jo, zase za 100. Když se chce, tak jde všechno, že jo? Já chci aspoň tu 100 dostat. Bych koupil ten Berserker, že jo? To by byl dobrý. Už pak je zase o něčem jiným ten perk. Dobře. A ho zvednu, jestli to půjde, pojď. A kataklizma, tak já se uvědomil tomuhle. A doprčit schválně na mě. Když mi se to líbí všechno, já bych to sebral po všem, že jo. No, za chvíli to bouchne a bude tady bouřet, jo. Dělej. No a je to. A jsme v kýblu. Já jsem zase dole. Hele, já jsem tady, jo, já jsem teďka zase odskočil a já ji vůbec nevidím, ty. Ona se postříle. Ty seš. Pojď. To je tak jakože... Hele, tady je to. Mě tam utíká teďka polivka. Ne. Už mě sundali, já to nestíhám na obě strany. Tak ho chuť zvedni nás, pojď. Jaj, tyhle chudák dostal. Já se můžu zvednout, že jo? Vidíš to? Pojď. Tyhle já ji nedám sám, jako. Aha, ještě nejsem sám. Ne! To by bylo OP moc, kdybych ji vyndal. Tak je to na tom frajerovi, no. Do 30 minut by stačilo, abych měl 100, no ale... To nebylo moc good. Nebejt, že začala utíkat polívka, tak by to bylo good. Tak. A já to potřebuji prostě udělat. Neříkejte mi, že to nejde.
Zůř Blepíku. Tady dlouho nebyl, co? Já to dám ještě jednou, pak se půjdu podívat na ty skiny. A asi si zakoupím meč, ten vypadá dobře. Jako skin. No, snažil jsem se stihnout to na obě strany, aby mi neutekla ještě polivka, ale nestihl jsem to na obě strany. Což se stává. Ty jsi byl na chalupě, tam muselo být hezky, viď? Až moc sucho, že jo? Že bych ti záviděl, ale určitě bych šel na nějakou chaloupku. Víš co, sice houby nejsou, nohy si dáš, opřeš o to zábradlí v křesle houpacím, jo? To je idylka, k tomu koukáš do přírody, super. Tak, to teďka na ní půjdu sám, jo? No ne. Já chci styl marky, než to skončí. Jo, pršelo. Tak to jo, no ale ještě jak je to hezký, seš pod střechou, takže o nic ti nejde. Já nevím, co si... To není dobrý. Já mám toho bersekra, to je... Reconstruction... Musím takhle. A ukáže, kdo z nás. Teď se na mě vyprdlí. A tady moc nepršelo, akorát včera chvilinku. Ale jinak nic. Je strašně málo vody. Jo. Jak si vzduš? No, to snad ne. Já to musím někde vyfarmit, abych měl těch 500 pade. Kde seš? Jo, tak to bude rychlý. Víte, když nestíháte vařit a ještě k tomu hrát, to nejde. To bych to musel mít vedle sebe, míchat. Jo. To snad ne. No na zbraně bych vydržel díl. Kataklizma. A toxic. No. Jo. Prostě není ráno. Já se podívám, co mám za skiny na meče a takový. Abych neměl něco jakoby a u něčeho abych měl, anebo neměl. Vím, že na kopí nemám ani snad jeden. Nebo mám. No. Tak jo. Ano, Ember. Takže, transmog. Já můžu mít toto a toto. Hej, co děláš? Tak. Tam je další, jo. Takže sekírky, jo. Tady mám tohle. Pak tady to. Takže tady z tohohle ne. Na palice mám nějaký skin. Jo, to vlastně jo, tam jsem se teďka díval. Třeba krumpáče. Kopí. No, to nic moc nemám, že jo. Tohle je pěkný jakoby skin, nebo spíš design a na tom kopí. Takže já asi půjdu
Jo, asi pundu do toho dokopí si za 400 nebo kolik to tam je. No. Takže tam nemám nic pořádného. Tak jo, nebudu tam přece běhat, že? Nebo byste brali meč? No je to dost pěkný, že jo? Na meč mám, včera jsem jeden kupoval, jako, ale na kopii. Ono je tohle obojí pěkný, ta sekira. Nechcete mi helpnout? Palice je taková divná, no. To je jako kdybych odpojil, nosil klíč, nebo spíš zámek od kola. Ale ty skiny. A ten tyky 2 špalíky. Tohle a tohle je hezký a tady to taky. Když stojí to 400. Ten tyky 2 špalíky, který tu vyletěl z elektriky. A já si koupím na meč, teda na sekírku. Alebo ju rozbijem. Ne, sekíra je super. Třeba příště zase něco bude dobrýho. Taky barvičky tady jsou pěkné. Ale už nemám platinu. No. To tady mám, to máme ten trail, nebo tady mám vykřičníky. Lama se, jak se v lese. To oni to takhle dali, nebo je to buglí? Tak já půjdu nejdřív Deer Patrolu. Máš support? Support creator v podstatě mám, ale ještě nemám tolik subů. Jo, tohle je můj support creator, ale zatím mi to nepovolí, jo? Protože nejsem ještě, mám to v depozitáři, jak já říkám, u Epiku. Tak. Tak dlouho, za 3 dny tohle. No je času ještě dost. Tak jo. Jinak jako jo, byl bych moc rád, kdybych měl ten support creator, že jo. Bych mohl dělat giveaway na skiny tady. Battle Pass se dá taky prej, co jsem slyšel. Jsou 3 a já se podívám ještě k němu. Hello there, Slayer. Tak. Abych potřeboval... Hej. Request level 10, to je za bůh, tyjo. 18. 14. Já to mám čeknutý takhle divně. Stay on target, Slayer. Já to nemůžu. Počkej, jakože bych to sem dal support creator. Počkej, kde to je? A teďka už to nepůjde. To nestíhám. To schválně zkusíme jen tak pro srandu, jo. Béďo, jasný? To by bylo hezký. Ona je takhle slečená. Nějaký divný, ne? Já tady nemám perk. Proto. Sekíry, co bych si na ně vzal? OK. A jakou bych si to mohl takhle placenout? Třeba na tuhle. Nepli. No ale zkusím to, schválně pro srandu, přesně tak. Vezmu si tady tu defaultní. Devkovat budem, tak. Ježíš, to jsem si měl vzít něco jiného.
To je tady pod vodopádem, jo, nebo nahoře. Jak byl update vlastně některých map, myslím, že ještě něco přidávali, já jsem to nějak... Fortnite je u ledu, jo, v letiku. Takže... Asi tak, no. Tisíce her nebo miliony, nazvěte si to jak chcete, já se mi trochu trhá hra. Tady si zaslouží, aby byly vidět. Jinak, na Epiku, pokud jste nebyli, jsou tam 2 hry. Zase zdarma, tak si to nezapomeňte klejvnout. On už ho fajtí, ty vogo. Já tam nevidím na něj. Teď ten Fortnite je v ledu, no. Uhni! Pojď! Cože? To si děláš srandu. Uhni, ženská, no. Jako já nemám teďka dobře nabuilděný build, jako prostě to brnění, proto dostávám taky, to je další věc. Aj, to je škody. Jo. Pojď tady, bol. Nechtě sebrat sekiru. Já mám sekírku, pořád pod ním. Hoši, tak si to tam dejte sami. Já se k němu nedostanu. Už se mi vrátila tu. Tarč. Jo, zatím vzduš, samozřejmě záznam by měl být, pokud bude, tak možná, že bude i roztržený, tak dejte si pozor. Abyste nepřišli třeba i o druhou půlku. A dík, že jsi tu byl. Pojď. Já se musím jít napít, ale oni sejme ocasem. To tak mě nechci nacucat. Díky. Já ho stejně tady toho musím mít. Čeče. Já musím podsát, to je dobře. Znova. Pojď. Ne. To byl dostal pěkný knok jako. Nejezdí po mně. Dělej. Kráso, El Caso. Názdarný fejku. Ženská jedna. Tady byl. Bylo tam něco?
Pryč od něj! Jo, je tady. Mám zdrhnul. Tak, hoši, máte smůlu, většinou mi to vždycky vycucnete. A já vím, kde bude. Musím to stihnout, teďka mám skoro 2, no možná i 3. By měl být někde tady. No jasně. Oni to neumějí chodit, aby jsme šli všichni dohromady. Já to taky dřív nevěděl, tak proto jsem šel fightit. Když chodíte sami, je to o něčem jiným, že jo? Jo, ne, až tady nahoře. Tak to jo. Si nazbírám nějaký suroviny, a dokonce nevím proč. Proč dávají flyeru takhle pitomně, když tam tamhle na vzadu nebyl. Tak pojď. Za 12 stovek dobrých. No já tam nevidím. Uhni ženská, ale. Tak si 3, to dostane největší damage jak může, ještě ten jeden rok bych mu urazil rád. Počkej, já tě jdu zvednout. Tak se nezvedej. Teď schytám jednu, jo. To jsem neměl. Haha, knop. Další ode mě. Pěknej. A je to. Poslední ránu jsem si dal sám. Snad. Škoda, že je to jenom ve 4. No. To není Fortnite, aby tady běhala celá tlupa. To by tady muselo být těch monster docela dost, jako. 7 minut. Něco jsem dostal. Konce mám ocas, což jsem rád. Ocasí to. V 10 minutách ho mám sundat a tak dále. No. 16 těch. Už se bude hodit, ale ne, je to málo, že jo. Oj. Tak. A dočti. Koukám, zase tady někdo surfuje. Bylo to rychlejší. Bylo by to rychlejší. No jo, ale že takové ty odměny by moc velký nebyly, že jo. Teďka jsou lagy na lobíčku. Za jak dlouho? Za 23 minut. Mít vykraftěný perk. Který, to je 3, jestli se nepletu. Takže, bych si sem takhle dal pacifier. Šatul nic nemám. Nejsou perky, no. A healing nepotřebujem, že jo. Vzduš zatím nejse. Rage Hunter. Tak jo, já se podívám, co tady, jestli už se to srovnalo, protože podle mě je to nějaký bug. Mi neříkejte. How can I help you, Slayer? A už bylo Dauntless, teda byl Alan Wake a tam byl Minecraft, takže dneska asi ne, já tady mám dceru a pak se s ní chci koukat, že jo. A je teďka momentálně venku. Takže nebudu nic slibovat.
No. Tady mi chybí 20. Ale já bych chtěl... Kolik mi chybí, kde to je? Tady. Jenom jeden jsem dostal. A já měl ještě ohnivej. Na tom. Tady mi 30 chybí, takže já asi upgradenu nejdřív tenhle ten přírodní barel, anebo... Ne, tohle by bylo potřeba, aspoň ať tam mám přes 100, že jo. 105. Jo, tohle... Tak já půjdu toho killshota. Jo, díval jsem se, teďka vy, co chodíte pravidelně suby, tak jsem vám tam přidal, budete dostávat o něco víc a pak už záleží, jestli vlastně tam něco bude, nějaká soutěž, že se do ní můžete sami zapojit, jenom akorát musím zjistit kdy, ale tohle nějak nemám ještě očekovaný. Tak. Já si teda equipnu tohle zatím. Clear skies. Mohli bychom mu dávat led. Já už ty perly vlastně v podstatě sbírat nemusím, teďka jsem se ani nedíval, za jak dlouho končí season. Mají nějaký buglí, ne? To mají asi herním časem. Když je nějaká soutěž, tak mě to upozorní na Streamlabsu. A taky další věc, zatím toho moc nemám. No, budeš dostávat víc pointů o něco, jako sub. A ostatní, co nemají vlastně subscribe nebo follow, tak nedostávají moc. Dostávají jenom jeden. Tady je upgrade. Tohle bych mohl taky upgradenout, ale dělat to nebudu. Takže asi tak. Já bych potřeboval spíš tu rukavici. Oni budou chodit rychleji. Jo, budeš dostávat jako sub, dostáváš o něco víc. Za věrnost. Kolik mě chybí na tohle? Takže já jdu tam toho Quailsaka, nebo jak on se nadává. Pursuit, šokovej. On tady není. Naizaga. Možná, že bude stačit 5. Jo, pro dnešek to budeš moc, no. Jenom vydrž, já to tady musím aktualizovat. Když nestih Minecraft, tak aspoň tady. Já si tady ještě někomu... Jo. Hnedle to bude, jak hnedle. Tak, ale tohle můžu mezi tím pustit, že jo? If I've said it once, I've said it 1,000 times. If you don't wear your armor properly, it's not going to. Já jsem se ještě nestihl podívat tady. What brings you to the smithy, Slayer? Oh. Dobrá. Teďka už mám 380 na tomhle, což je paráda. Ne, že toho zneužiješ. Ray, vítej, vítej. Takže... Jenom na zkoušku, no, než skončí stream. Ale nepočítej s tím, vždycky jednou za čas někomu dám moderátora, ale to je za to, že vám zatím dávat moc nemůžu. A... že vy jste tady. A tak dál. Tak. Já se jdu ještě na něco juknout. Jdu samozřejmě za Sekirou.
Ale nezvykejte si na to. Je zase někde nahoře tam bude. Kolik máme? 17. Jo. Tak pojďme. Jdou ještě nazbírat na suroviny. Já na ně počkám. Ten už o mě ale ví. A zatím nic sbírat asi nebudu. Jsou tady? Nejsou. Budou prohledávat celou mapu? Dobrá. Tak kde se couráte? No, to je dost. Nevím, já jsem se nedíval pořádně, takže ti neřeknu prostě, jak to je. Dobrý, všichni máme sekiry skoro, jeden má kopí. Tenhle ten dává, koukám, jo. Jsme měli toho 11kovýho do prčic. Ale nějak jsi moc dovolil, ne? Sněk v mý sekyře. Ale takhle ne zrovna. Záleží, já to neovlivňuji, jakože co za ty pointy prostě je, jo. Záleží, co tam oni nabídnou a na jaký úrovni vy jste a já jsem a tak. No, aspoň je někdo šikovnej. Hej, teďka na mě nechoď. Tak. Ne! Se podařilo. Takhle, kámo. Co najednou, že jo? Na palici a sekiru je trošku dobrý dát si aspoň healing. Au. To jsi netrefil, co? Jo, tady nás minule rozštípal ten skern. Ten tady byl s greenem. A pak vlastně taky spadnul stream. No, GTAčko bylo minulé, že jo? To bylo s Dauntlessem a já nevím, co všechno tam bylo. Zase bez ocasu.
do řepy a bude. Jsem hrál s Batgunem v noci. Záznam je. Tak. Kam zdrháš? Dobře jsem ho sajpnul, aby neutek, a hoši taky. Ale asi v budoucnu, jo, uvidíme, jak já na tom vůbec budu, že jo. 5 minut, pěkný čas. No, tady z něj dostávám akorát orby a ne to, co potřebuju. Já musím mít tu 11. Abych to pak mohl vylepšit. To je šok. Ty patroly, že něco, že jo? Jsou na to sekírky, za chvíli budeme mít level up. Já mám v GTA SM skoro všechno. Minule nás tam pak začal jeden prudit, který hrál s Batgunem, s Batgunem. A vzal nám hru, no. Trošku. Tak jsme se snažili mu dát taky čočku. A já ho pak praštil v jednu báru. Jsme to ukončili, protože spadnul celý stream. 6, 7. Ještě stihnu určitě nějakou. Osm a potom 2. Jo, GTAčko bylo fajn. Tady to nejde, škoda přeskočit. Takže asi tak, no. Drax, jo. No, tohle je zatím nejsilnější sekira, jak tak koukám. Ne. To ne. To takhle není. To učí stejně pointy. A já si do něj vezmu v meč, to je sranda 80kovej. Takže co bych si tady dal? Zkusíme to takto. Pojedu jenom na to, co tady mám nastavený. To je u té lodi, to je zase pitomý. To je zase úplně na opačné straně, tam někde jakoby šiknul severovýchod, jestli se napletem. Takže asi tak. Možná kdyby, protože teďka jsem zkoušel jestli Sims, ale spíš asi ne, protože Sims 2, tak to musíme běžet až tam, jo. Mě to napsalo, že hru nemám staženou nebo nainstalovanou, takže nějaké rozbitá, což mi zklamalo, že jo. Už jsem potrápil simíky. A jestli možná, tak bude Franta, protože jsem říkal, že by mohl být. Je tam nahoře, by měl být. Tam je ta rozbitá loď. To někde napravo. Takže se tam teďka nedostanu. Jo. Na uši. Už ho mají. Zatím do něj nikdo snad nerube. My jsme tu všichni, jo.
Tak pojď. To není zas tak špatný meč, on záleží jaký máte build na tom, že jo? A jsem s ním i lehkej, takže jsem s ním i rychlej, no. Tohle tady neuhybej. Tu nejdete po ocase jako. Jo, já tam už měl být pryč. Je větší výzva jít prostě s nějakou slabotou. Potřebuju do tyhle lanterny, pořádnej perk. Pryč. Tak si pojď sem. Nikdo ti nejde ani do pusy. Asi nemáš vyčištěný zuby. To mám za ty jeho zuby, prej. Cože? Pořád to nepíš, já tě varuju. A jestli se nepletu, tak je to každých 5 minut, nebo pro Saby je to trošku asi jinak. Já se zvedat nebudu, jak mě zvednou. Ty hajzlíku mrňavej. Jeden škaredej. Se bude otáčet jednou. Já se schválně podívám na pointy, teda na komba, jak mám klíkat. 4krát, 3krát a pak jo, 2krát, pak chvilku počkat. A to je jo, levá a pravá. Mě to nenechá ani udělat. Jo. Pojď sem. Já chci tvůj ocas, ať z toho něco taky mám. Už je dost rozdrbaný jako. Jaj. Oni už to tady vycucali, ne? Jo. Kytičky pro holčičky. O, jeden se nám odpojil. Chápu, když se připojíte do hry. Dobrý. Můžeme dohýlovat. To budeš ucás. Jo. Ty jsi otravnej trochu. Pryč od něj. Já ho taky chci zvednout jako jo, ale... Ne, ještě ne.
Dobrý, ale stihl jsem to. Pojď sem. Že jsem ležel. Poslední. A zbytečně, ještě mi to ani nedalo. To byla škoda, teďka by dostal do toho odsasu. Pojď sem už! On sás vypařil. Z meťoury. Tady nebude. Zabral jsem ji? Jo. No, už trošku zlobí stream, vážení. Padni do vojdu. Nebude tady. Ne. Jsem nechtěl. Jo, to tady nebylo, no. Dejte flyeru, osičáci jedni. To je všechno online. Jo, on hraje v kreativu. Já ho slyším. Jak ho nemohli vidět, že? Co? No tak to mě podělej, kozu. Podoj mi kozu, vážení. Podojíme ji. Jo. Tak pojďte, ne? Kráso. Já musím nahoru. Mě zabijou. No, hodný hoši. Nejdu GTAčko, vidíš co streamuju teďka, ne? Zduřme ty, vitej. Už si dojel zpátky, jo? Já potřebuji taky farmit, že jo? Nevím, asi ne. Tam chybějí teďka suroviny, je potřeba vypalovat. Adame, zduř, vítej u mě. Pokud chceš, tak se dívej, pokud nechceš, tak se nedívej, nikoho nenutím, jinak tady jsme jenom v dobrém kolektivu. Když někdo někoho uráží, ponižuje, okamžitě dostává ban. Jediný prostě pravidlo. Jo, už si dojel, ok. Ne. Dobře, já se zvednu, ale to je poslední zvedačka. Ty vole, tak když se zvednu, abych ho šel zvednout, on se zvedne. A mám tady dceru, já už jsem to říkal. Bušte ho do toho ksichtu tady. Tak, teďka pěkně dostal ode mě. Jinak vážení, paleček, protože hraju s 80kovým. Moc krát děkuji za každý zdořený palec. A ty máš 40 za věrnost. No vidíš to, už ti to roste. Už nemůžeš mít moc. Já se nemám, jo, tamhle bych se mohl dohýlovat. Tak na mě nepadej aspoň, já nechci být v tvé řiťolezi. No. Ježíš, on mi tam. Nech, já. Jo, teďka já se půjdu dohýlovat a on vystřelí. Jo. No, aspoň, že si ten dneska. Jo, ujde to. Nic nebolí. Dobře jsem se vyspal.
Pršelo tam u vás? Tady nepršelo. A je. A je. Teď už jsem to vycuc asi, co? Na tom vodca se nemá moc, jako. Viděli jste, já mu dal za 480 s 80kovým damagem, jo? U vás jenom chvilku, to je ubohý, že? No tak, hochu. Jakým bydlím? V Libereckým. Je naposled mě stihnou zvednout, nice. Já znám všechny pravidla, dávám si akorát, jsem si změnil jméno. Aha, tak to jo. Se snažte, abyste tam měli pro mě, no, u vás nepršelo, aby to pro mě nebylo jakože, jak se to říká, zmatečný každou chvíli, že to máte změněný. Dostanu odsad sem. Jo, mám ho usáp nakonec, fajn. Jsem rád. Vypadni, tohle by tady fakt nemělo být, no teďka už to jako nepostavím. Třeba z lanterny, aby mě to něco dávalo, jenže já tady nic nemám. Hele, perla. Škovi oči, já jsem down. Tak hoši, je to na vás? Já se budu hezky v klidu dívat. Koukám, tamhle má kotletku, dáte si? Ne, to bude šunka. Obzvláště medium propečená. Jo. Masera salámy. A nebo uzený, jo? Kdybyste mohli ode mě ochutnat, tak to sníte všecko. A na mě by nezbylo pořád dej. Tak bych vám řekl, tak nejdřív vyrobte a já pak udělám. A pak si to udělejte sami. Protože byste už věděli, jak to máte udělat. Jak si to uklohnit. Vždyť mu nemůže chybět moc. No, to říkám. No a mě tam nechají ležet. Je to šuňácí. 15 minut na tady toho. A bože. Ještě tolik, jo. Zase nemám to, co potřebuju. Jako mně se třeba ten skin z toho 80kového moc líbí, jo. To je takový úplně čop. Hele, už mám perk hotovej. A bude rozprávka o kovercích. Počkat, já kvůli tomu se vles nějak divně sem. Nedrbej, hro. Dán. Predator Soul. Ten jsem potřeboval taky. Možná bych mohl chvilkou vyprávět o kobercích, no. A dlouho nebylo. Vy chcete slyšet tu moji trapnou angličtinu, teda tu slovenštinu, že jo? Tak co bychom si zase vylepšili? Moteny, to už mám high. Conduity. Lucerna. Máme lucernu. Teď mám trojkový.
Snažení. Co já tady mám? Pacifier. Já si teďka zkusím počkat. Tohle není moc špatný build. Jak to mám teďka? Tady mám Predátora. Tady mám Adrenalin. Barber Cell. Dobrá. Tady bych tady měl ještě něco. Já bych to mohl jet, snad co bych to mohl jet. Tady ty nemám upgradenutý. Tady. Conduing. Mluvit po slovensky a budeš, jo, jasně. Adrenalin. A já to tady mám, Pacifier. No. Tady mám 2. Dobrá, no. Kousek bych vám mohl možná přečíst. A já bych to chtěl mít, jenže tady žádný boty na to nemám, no akorát ty 75. Tady za tohle dostáváte při rychlém, když máte málo HP, dostanete garantovaná dvojitá šance udělení poškození. A já jsem tam chtěl dát Predátora, nebo co jsem to tady... To byl Adrenalin. Molten, Predator Cell. Tak. Tyčka. Já potřebuji dodělat ty meče. Tak jo. Já vím, že to asi nebude nějaký extra build. Tuning. Udělení dvojitého poškození. Tak mám Predator na 6, to je maximum, Adrenalin mám na 3. Barber. Jo. Lantern hit při každém semidobě chargeruje. Volte na 3, Conduit na 2 a Shield 1. Když já potřebuju toho sičáka. No. Tohle bych taky potřeboval. Dostanu 20, jo? Jako bonus. Když to uděláme. Ale já potřebuji tam toho nejdřív. Tak pak je. Neutrálních. Jo, tady seš. Z něj by to mělo padnout, takže doporučený. Mám 500 zbraň. Okay. A nepůjdu ho sám. A z těchto neutrálních padají vzácný itemy taky, jo. Takže kdyby náhodou někdo. Já musím chodit chvíli ty zbraně, no. How are those weapons treating you? Nejdu GTA fejku. Měl podívat, jestli nemám nějaký vylepšení. Mně chybějí ty perly 2, že jo. No. Já celkově potřebuji ještě 4. Plus ještě na gunu. To je hustárna, že? Boty bych mohl vylepšit. A tak jako za 3 proč ne, že jo? No.
Ty mě netrefí. No, tady jich je. Jo, tak už to potvrďte. No armor is proof against stupid. Já se jdu podívat ještě po těch koulích. Perlách. Jinak nevím, co bude dalšího, protože ten trail, to cestování, což je super. Jasný pes. Mý fake, 176 za věrnost. No vidíš. Kde pak jsou? Ty budou asi na střeše. Ještě stihnu. Doufám. Pojď, pojď. Jo, je tam. To je jedno. Cuerpo a cuerpo. Joder, yo como estoy con el hacha, prefiero llevarme un pepinazo, pero pegar un pepinazo más, ¿sabes? Pepína, pepína. To jo, no. Hlava. Trny. Já myslím, potřebuju tady to. A to jo. Ne. ¿Qué dice? Tile Gems. Vervík sem chodí pravidelně. Neboj se, budeš mít taky. Ah, cuando lo haces, cuanto más rápido lo haces, más cosas te dan, ¿o qué? Za 2 minuty by ho chtěli vyndat. Dneska se rozdávat nic nebude. Nezlob. Jej, ty vole, tak mě to... Madre mía, no sé si lo has visto, pero casi caigo al abismo. Je skopnul dolů, nebo co? Está allá. Métele un snipazo así en todo el cegollo. Francouzi, Ahí, ne Španělé. ahí. Tam, že bych řekl, že jsou sehraní a vědí, že se na něj chodí, nebudeme všichni. No dobrá, tak 5 jich můžu dát. Jak se tam mám k němu dostat na to, no? Ale teďka to nejde, rozhodně ne. Jo, to je sičák. Uhni! A jsem down. Tengo que romper la placa, tío. Vyskoč! La que te cae. ¿En qué momento te he reanimado, No, ¿En qué momento? já ho chci jít zvednout, že jo?
Jen. Te han quitado las ganas de volver a reanimar a nadie. Ha! Dobře. A sežralo mi to celý zdraví. Otoč se tam, kam máš. Ne, do Voidu ne, už zase, proč vždycky je tam? To je šílený. Au. A mi chodit pozadu. Já si nebudu plácat poslední injekci. Vypadá stejně, že jo? Všichni mají tu helmu, a já ji nemám. Au, au. Master, když to někdo napíše na Xbox účtu, tak se ti to... To, počkej, teďka nemůžu. A když píše někdo z Xboxu a dívá se na Xboxu přes mixer, tak se mi to ukazuje, no. Že to je streamovací služba. Dobře, já. Vale en la pierna, ¿eh? En la pata posterior, vaya. Ya adelante. Už vrhnu. Už nic není. Jestli se ptal takhle na to. Ježiš, já si musím poupravit. Creo que está aquí, ¿eh? Ale ne, ty máš... No, mám Xbox účet, no. No. Jako přes Windows se mi to neukazuje, protože to je nějak, asi Taky. nějaké bugle nebo co. Tam je. Kdybych neměl Xbox, nemůžu hrát Minecraft, ne? Jako Xboxový účet. Ježiš, kde seš až? Já už ho fajtěj. Madre mía con el cerdito, tío. Buah. Oh. Ty jsi mě psal? To ani nevím. Ale to jsou zase jiné zprávy, to se neukazuje. Když bys psal na mixeru, tak se mi to ukáže, víš? Tohle to prostě je... Je, škoda. Za chvíli charge, ty vole. Au. Ty vole, já nemám hladka. Como pega, el chico.
Jako tam běhá jediný, no proto. No me quedan Yo- vidas, tío. Tienes que venir. Pojď. Oj. Já bych si přál, No, abys no. dnes Vale. udělal Morir. Minecraft. A už je čáč. Je kráso, škoda, že mě sundal. Ale máme ho, jo, super. Por venir, me has salvado y yo me lo he matado. Tak jsem zvědavý, jak se mi to dalo. Además me ha dado una púa letal en el último segundo ahí. Dalo mi to. No, nemám. No, prostě. Nemusíte mít Xbox, můžete mít mobil. Můžete mít počítač, to nemusíte vlastnit Xbox. My favorite Slayer. Don't tell the others. Isaaca. Hele, tyhle jo. Cože tohle ještě nemám? To je dobrý. Jak to, že nedá? On ho má dočasnýho mety, víš? Jenom na tenhle stream. Takže jako nic se neděje. No já se podívám, jak to tam je na zbraních a tak. Já jsem ti to dal akorát na stream prostě, jen tak jakože jednou za čas prostě někomu dám moderátora dočasného, ne natrvalo. Abyste si to nepletli pojmy s dojmy. Jasné. Tady nic moc nemůžu. Když tohle pak bych mohl vylepšit. Watch your back out there. Už zase z toho nebudeš spát, mý fejku. Že jo. Já si jdu pro tu kuli. No. Tak. Ještě pak jednu, ta bude možná na startu. No. Nebo někde. Už nějaký moc uremcanej, nezdá se ti? I can give you one moment. Ne. To asi ne. Tady už je to, koukáme za ty perly Arkstoneu. Tady taky ten radiační. Nebudu nic říkat, protože nevím, jak to bude. Asi ne. A tady je za 30, takže já půjdu, půjdu tu patrolu plus něco. I will see you soon. Od toho mám některé moderátory a některé budu muset jak se to říká, prolustrovat, protože už sem nechodí, takže jako nemá cenu, aby oni měli moderátora, heriotickou patrolu. Perly, no. Nebudu nic říkat dopředu, jestli budete mít někdo moderátora natrvalo nebo ne, protože nevíte sami, co bude, já nevím taky, co bude, nebo jak to bude a tak dál.
Něco mám pojištěný Streamlabsem, něco mám pojištěný Stream Elementem. Je 20, nová odměna už tady žádná nebude. Ledaže... Jo, tady mi chybí na ten radiační. Tady taky polovina. Nevím, Nifejku, nevím, jestli bude ještě stream. Stream je teďka. A nevím, jestli bude jako další, protože máte 6:30, dceru zaženu v 7 hodin domů. Napsat sousedce, protože běhá venku. Asi tak. Razakiri, a boha. A to nemám barel. Pořádně. A to si vezmu zbraně, protože bez toho je to napřed. Marksmana si nechám, abych mohl ukazovat jim, kam mají sekat a střílet. Tak jo, to by bylo snad. A takhle zma... Ne, počkat. Tam chci laky. Přesný magazín. Brilliant. Šedý orby. Jo, ale... Já tady nemám... něco pořádného. Prostě perky musíte upgradeovat postupně, jo. Já to nechám prostě, jak to takhle mám a uvidíme, že mám správný barel vůbec na ten hozený. Jo. Tak jo. Hodině. A jak říkám, jak už jsem říkal předtím, tak já se svojí dcerou chci koukat taky. Sere, co všechno máš? Mám tam prachy, ale neskutečný. To není daleko, koukám. Hned tady, jo. Takže betlej. No jo. Já aspoň vidíte, jakou kostku mám. Mám hozenou, která je potřeba, nebo jestli je to trojhelník, to nevím. To já nevím, jako... Já mám 400 000 a teďka nevím, jestli možná 300 000 tam mám, nebo tak nějak. A mě mám všechno v bance daný. Ty kráso! Prčit. Nemám bunkra. To je jedno, že ho máš, nebo nemáš, že ho nemám zatím. Jo, nějaký hotel bych měl. A střílej, ženská. Povej se za guli.
Je dobrý stát uprostřed, jo, takhle, ale pak nezapomeňte ucuknout, já to nikdy nedělám. Workshop za 665, Díky, kámo. Neříkej mi, kámo, neobědval jsem s tebou. Tyhle, tohle mě fakt prdí jako... Já se zvednu prostě. Tělka má je mrtvá na zemi. A parohatá ještě ke všemu. To bude vilík. Vilíku. Já to mysnu. Ne. Ježiš, tohle fakt by mohli odstranit, abych já s ním mohl, když se střetneme, aby jsem mohl projít. A jinak na zvedání bych to nechal. Jeden down. Dobře. Mám kataklizma. Ježiš, ona přelítá v těch buňkách. Uh-oh. Řekl bych, že tenhle build na zbraně je docela good. Jak mám. Kde seš? Nevidím. Už je fuč. Ale nevycucej mi to všecko, kámo, já chci taky. Aha. Doufám, že na náš tým počkáš, ty. A tady ta vážka není zas tak těžká, kromě toho. Už jsem tady. Ahoj.
Please, show respect. Clear skies. I am pleased to see the city is home to many naturally staged dragons. Get you into it myself. Hey, it's you. Watch your back out there. Back from slaying, are you? Well, these blades. It's my turn. And I'm walking sometimes running over hills and mountains so high. When I'm walking sometimes running over hills and mountains so high. When I'm walking sometimes running over hills and mountains so high. When I'm
Yes? What is it? Well, don't just stand there. Keeping busy? Get them before they get you. Tak jo, vážení, už můžu mluvit, návštěva odešla, vyřešeno.
budete dělat, až přestanu streamovat? Kde seš? Au, tohle ne. Tak utíkej. Než já tam doběhnu, tak mi sejme ten laser. Pojď, holka, pojď. Razakiri, Nakiri, Makali. Tak odkud jsem to schytal? Hej! Nehodí to tam, když to potřebuju, jo. Uh-oh. Jdi do pařezu nebo za pařez? Kolik máme hodin? 7. Já nemám dobito. Dobře, nějaký pěkný stun od někoho. Zrovna zase. Už je pryč, ne? Mohlo by jí to upadnout, že jo? Ten ocas by se hodil, jako. Oh. Kámo, počkej, já tě zkusím zvednout, snad mě nesejmou. No. Ty zvedni ty ostatní. Pojď, vyhoď to.
Chtěl bych dát poslední ránu. Ty vole. Nic nevidím. No takhle to docela frčí ty zbraně. To vycocli, já jsem si nestačil ani napít čokoládového čaje. Z septíku. Septická díra. Jsem rychlejší. Tak kde pak je? Ale tamhle jsou nějaký omnistami nebo něco. Ne. Chovej to. Salát. Ještě kde je? To je jako jenom kvůli minerálům nebo co? Je pošuk, tyhle. OMG. To už jsem ji možná mohl najít, že místo, aby jsme tady běhali. No, na spawnu není. A teďka ani nevím, kde předtím byla holka. To je dost. Teď jsem od ní byl kousek. Houby k večeři. Tak kde jsi? Tady budeš? Jo, už tě vidím. Je ten cápek. No běž hezky po něm, buď pro ty dobroty, jo. Jo, to pošle na ní, takže v pohodě. Víte, jak by bylo fajn, kdyby jí sundali ten odsaz? Ne! Zvedni mě, já tu ležím, tak mě zvedni. Díky moc. No nekoukej na mě, Razakiri. Rezakiri. Lepší za 45 než za 0. A to je škody. Pojď na bok, na bok.
Vem si tu lékárnu. Ty kráso, tak to jsem nečekal. By to mohli zničit, nebo já, že jo? Ježíš, všichni lehli. To si děláš srandu. Ne! No je to. Je to v kýblu, vážení. Nedostaneme to, co potřebuju. On vstál až teďka. To je odsaz. Měl vstát dřív. Dobře, dostal jsem. Mám 3, no. To fakt stačí, abych to mohl upgradenout. A jeden popraskaný biokrystal. Takže já bych se s váma pro tento stream dneska rozloučil, je 7 hodin, streamoval jsem přes 2 hodiny, bylo to docela zajímavý a zítra dáme nejspíš chvilinku Minecraft, takže sledujte buď na Instagramu a tak všude možně, nebo i tady na YouTube. Pokud běžely 2 streamy, tak jeden je záložní, kdyby se to rozsekalo, tak nechám, dejme tomu ten lepší, celý, nebo i ty půlky a bude to tam nějak přidaný. Díky moc. Já jdu. Tak. Ona nic. Já se jdu najíst a jdu se dívat. Op. Tak vzduš. A zase přijďte. Pokud jste ještě, abych nezapomněli, neviděli Alana Wakea, je v tom i Minecraft ke konci, nebo tak nějak průběžně. Je to rozdělené, rozseklo se to na 2 části. Se podívejte, nebo se podívejte, taky bylo GTAčko v Dauntlessu a je to rozštípnutý taky na 3krát, akorát různě pojmenované, toč všecko. Krásný pátek vám přeju. A zase někdy.